Dobrý den, milí přátelé. Já vás vítám u úvodu do další neděle. Tentokrát trochu změna místa. Je podzim, tak jsem vybral tady kamna u mě v bytě, aby to mělo takovou podzimní atmosféru. Zase si řekneme pár podnětů, které snad můžou pomoci k přípravě na neděli, k nějaké osobní reflexi, možná také k nějakému rozhovoru. Ať je to třeba, ať jsou to podněty, které otevřeme s někým, koho máme rádi, se kterým jsme, může to být třeba podnět k tomu, abychom se odhodlali se s někým společně modlit na texty písma. Dneska bych tomu dal celé nějaký nadpis jako zaslíbení, nebo spíš možná práce s našimi touhami, a kam to celé směřuje. Hlavně to vidíme na prvním čtení a na evangeliu. To první čtení, 25. kapitola Izajáše, je takové starodávné proroctví, jak kdyby Izajáš řekl, aha, takže k čemu tady člověk nebo lidstvo vlastně směřuje, kam to celé jde. A má takovou vizi, že to celé skončí tak, že se sejdeme všechny národy na vysoké hoře a tam Bůh udělá velikou hostinu pro všechny a vlastně zničí tam smrt a naplní nás, bude tam dostatek jídla. A v evangeliu potom je zase hostina, tentokrát svatební hostina, na které jsou všichni nějak pozváni, nebo jsou tam pozváni ti lidé, ale oni vlastně nechtějí. A tak se ten král, který tu hostinu svému synovi nějak jakoby připravil, tak se rozlobí, zahubí je a potom tam tady pozve každého, koho vlastně najdou na těch cestách. A nabídnu vám tři momenty k naší reflexi. To první tady je, že to oboje, jak už jsem říkal, mluví o nějakém zaslíbení, o vyvrcholení, o naplnění lidských tužeb. A když o tom chce písmo mluvit, tak si vezme dva obrazy z velmi jasných nebo zásadních lidských momentů. Tedy je tam hostina a je tam svatba. A to je velmi, velmi lidské a přitom to nese to velké zaslíbení, které nám má Bůh dát. A to je maličký detail, ale důležitý, protože to znamená, že moje víra, náboženství, jako prožívám vztah s Bohem, mě nemá vytrhávat z toho lidského, ale naopak, má mi to pomáhat to lidské nějakým způsobem naplňovat a má mi to vlastně jakoby vést moje třeba lidské touhy, moje bytí člověkem k vyvrcholení. Náboženský život nestojí mimo, nevytrhává člověka z lidského světa, ale ty touhy, dobře se najíst, napít, být ve společenství, najít milovaný vztah, prožívat s někým nějakou intimitu, prožívat opravdu jako hloubku vztahu, tak to není jenom na chvilku, ale to nám vypráví o tom, to nás nasměrovává do toho, jak bychom to potom měli prožívat ve věčnosti. A to je velká věc. Můžeme to tedy vzít, že já vlastně ve všem toho Boha nějakým způsobem nacházím a snažím se všechno prožívat do hloubky lidskosti, snažím se všechno lidské se snažím prožívat v Boží přítomnosti a jako to je přesně ta cesta, která tedy nějakým způsobem k Bohu vede. Tak to je rovina první. Rovina druhá. V té první větě se říká, Izajáš to tak jako řekne, my jsme na to zvyklí, že všechny národy přijdou a na té hoře tady budou hodovat s Bohem. A když se podíváme na to, jak to vypadá v našem světě, Palestina, Izrael, Ukrajina, Rusko, tak si člověk říká, jak to tady vlastně bude, tak to jako neplatí, nebo se z nás stanou jako všechny takové, tu národnost vlastně nějak jakoby ztratíme, nebo se to týká jenom těch národů některých, nebo jak tady vlastně, jako kde tam tady ty všechny národy jsou, jak si mám představit, že tam to bude nějak jako, to na sebe neuvidí přes ten kopec, aby ty znepřátelné strany na sebe nemohly, nebo to tady zapomenou, bude to tlustá čára. No vlastně nevíme. A mě vlastně právě když domýšlíme tyto různé konflikty světa,
tak tam vidíme, jak jako lidé toho míru nejsme schopni. Nejenom mezi národy, ale taky možná já mám ve svém životě mnoho lidí, kteří by si se mnou nesedli ke stolu, nebo já si nerad sedám, nebo nechci si vůbec sednout k jednomu stolu s nimi. A takhle to nějak v lidském životě prostě je, protože my nežijeme v pohádce a žijeme ve velmi problematickém vztahu, kde to takhle rozhodně vůbec nevypadá. Izajáš si je to dobře vědom, on v tom momentě, kdy to vyslovuje to proroctví, tak to nebylo jinak, než v této době, ve které žijeme my. A Izajáš jako neříká, pojďme si snít takovou pohádku, ne. Ano, zakořeněn v tom světě, problematickém světě, ve kterém teďka žiju, vědom si všech těch konfliktů, které tam jsou, jak na mezilidské, nějaké v tom mikrosvětě, tak v tom makrosvětě, tak přeci jen Bůh svojí silou, v něm je ta jednota, v něm je ta jedna hora, která nás nějakým způsobem sjednocuje. Učí nás to tedy velké touze po míru, že to není nějaká chiméra, ale je to veliký boží dar, o který máme prosit, o který máme se snažit ho nějak uskutečňovat a hledat ho, naplňovat ho. A zároveň taky vědět, že to není v naší moci, že to je skutečně boží dar. Krásně to zmiňuje pan kardinál Hollerich, když teďka otvíral synodu, která je v Římě, tak tam taky moc hezky říká, že je normální, že v církvi je někdo vepředu, někdo vzadu, někdo vpravo, někdo vlevo. Ale abychom se nerozbili do nějakých táborů, které budou vlastně stát proti sobě a mezi nimi bude zeď nebo propast, tak je důležité, abychom ve svém středu vnímali Ježíše. A tím, pokud se budu dívat na Ježíše, tak vždycky přes něj uvidím ty své protivníky. Ty, kdo jsou moc rychlí nebo moc pomalí, moc vpravo nebo moc nalevo. Zase žádná idealistická představa, ale opravdu mě to vede k tomu, že já s některými lidmi prostě ze své síly nevídu a je to jenom jakoby ve vztahu k Ježíši a velmi konkrétně mu to můžu říkat, Bože, Ježíši, já s tímhle člověkem, který mě tolik poranil, tak prostě já nejsem schopný zasednout k jednomu stolu, aby to tady nebyla fraška, aby to nebylo prostě nějaké jako umělé, abychom si tady nepřikryli pouze fíkovými listy, to, co nám nějak nás bolí mezi sebou. Nejsme toho schopni. Jsem z toho schopný v tobě. Zase papežovo pravidlo, jednota je víc než konflikt a ta jednota je v Ježíši Kristu. Jinak opravdu mezi náma je pestrobarevnost a ta někdy křičí, někdy zase, jak říká papež, konflikt v podstatě nevyhnutelný, protože jsou mezi náma takové rozdíly. Ale nemusí to být zničující konflikt, může to být něco, co nás přetváří ve větší jednotě. To znamená, na té hoře ty národy tam nebudou jako všedi, v to, že tam nebude mezi námi rozdíl a tak tam tady nějak spolu vydržíme, ale právě to bude jakoby ta harmonie, která je možná jenom v tom, který tedy nás nějakým způsobem tvoří a tu jednotu nám dává. Tohle my si můžeme velmi jednak teda převracet do modlitby a do velké touhy směrem k těm všem národům a hlavně tedy do těch hrozných chválek, které prožíváme, ale také do těch našich různých otřesů a problémů v rodinách a v mezilidských vztazích, v našich farnostech, v naší církvi, v naší společnosti. A třetí rovina, to jenom nabízím, to evangelium, si jakoby postavit vedle toho evangelia z minulé neděle. Tam to byla vinice, která byla daná velikou jakoby péčí a úsilím Boha a je tam nějaké očekávání, které není naplněné. Ale není z toho smutný Bůh, hlavně degradují ti lidé, kteří tam pracují a mají pocit, že všechny ten výtěžek oni mají spotřebovat a že tak budou šťastnější. Nejsou šťastnější, to celé vlastně to vede k rozvratu. Podobně tady. Je teda nějaké úsilí, kdy Bůh připravuje tu svatební hostinu a mě na ní pozve. A je tam očekávání, že půjdu. To znamená, je tam nějaká milost, která mi byla daná, mého života, času, víry, mých schopností a zároveň tam to boží očekávání, které mě nějakým způsobem zavazuje. Ale ono to prostě nejde bez toho. Nejde obdarování bez očekávání. Zase tedy ty velké věci, které nesu,
tak nesou sebou také, nebo které prožívám, které mám, nesou to Boží očekávání. A já ho mám slyšet. V momentě, kdy slyším, tak mě to uvádí do radosti. V momentě, kdy to není, jako církev třeba, nebo jako společenství, nebo já, tak mi to vede k agresi. Dělám věci, které bych si o sobě nikdy nemyslel, že jsem schopný dělat. Tam zabijím ty posly. Je to vlastně velká paralela s tím podobenstvím, které jsme měli minule. A takže zase je to napětí je vlastně docela jako něco, co může být plodné. Uvědomit si jednak tu Boží péči, to, že se opravdu Bůh namáhá, aby mě pozval, a zároveň tam prožívat takové to, že mě to přeci jenom jako někam dál posouvá. Je tady očekávání, které mám naplňovat, které se vlastně nedá nějak jako zrušit. To pozvání je, mě nějak zavazuje. Ale to mě nemá vystrašit, má mě to vést právě zase tu cestou vděčnosti. Já v momentě, kdy znovu budu prožívat, že ten dnešní den je vlastně veliké pozvání na Boží svatbu, tak budu žít více v míru, více v klidu. Už se vlastně jako budu tady do té svatby dostávat v momentě, kdy to budu nějak uzavírat. Vede to k polámanosti vztahu a k agresi. Tolik takový začátek, zbytek v neděli přikázání. Naposled do neděle je možné si objednávat naše trička, náš merch, pak je začneme tisknout a dodávat vám je. A ještě jedna prosba, vychází nakopáváky, pokud byste mohli, jsou tady na našem YouTube kanále, krátké, ani ne minutové pozbuzení pro mládež. Pokud byste to mohli posunout dál, třeba k mladší generaci svých dětí a vnuků, budeme moc rádi. Ať si taky nějak náš kanál třeba odebírají a dostanou se k tomu. A taky, ať nám se nebojí dávat podněty, protože máme jich připravené nějaké množství a teď právě nějak vymýšlíme, kudy dál. Hledáme další cesty, takže si budeme moc vážit podnětů, které by nám třeba mladší generace našich posluchačů dala. A já tady vlastně chci ještě moc poděkovat všem, kteří s nakopáváky pomáhají, protože to byl vlastně docela velký tým. Rozhodně nejenom ti, kteří tam jsou vidět. Kolem vždycky stála skupinka dalších skautů, skautek, kteří na tom mají veliký podíl a jsem za to moc rád. Tak jo, díky a mějte požehnanou neděli a buďte s Bohem, budu se těšit zase příští týden.